Jako už jsme tady zažili opravdu jako spoustu věcí. Ale že na mě dokonce budou útočit i oživný brnění. Koho by to sakra už napadlo? Vidíte do dalšího pokračování z Resident Evil 4 remakeu a dneska lidi budeme pokračovat dál tady v tom hradu. Tady teďko jsem nějaký jako kopce, no to je jedno. Tak či tak jako minule fakt na mě zautočil má oživný brnění. Já jsem fakt jako na féra čuměl. Jako kdo by to sakra jako čekal. Ne, že ne. Je to fakt jako dosti divné. Tak či tak, ale dneska pokračujeme dál. No nicméně, já jsem fakt hodně zvědavý, kam se dneska jako reálně ještě jako dostaneme. Přece jenom z toho důvodu, že my teď tady ještě musíme najít nějaký další dvě hlavy, jo, který, že mám přičkej, fix orientation, díky. Musíme jít prostě ještě další dvě hlavy a já jsem strašně moc zvědavej ty krásy, jako co tady prostě jako, kam nás to až zavede. Jinak teďko nežene, ale koukám, aha, počkej, já si říkal, že tady něco slyším. Mám Alexandrič další, nice. No takže to jsem za to rád, takže parádička. No my jsme mysleli, dneska vrhneme teda tímhletím směrem, kterým jsem teda chtěl jít už možná minule, ale nakonec jsem se teda rozhodl, že teda tudy nepůjdu, ale uvidíme, kam nás to zavede. Kámo, cože? To máme horskou dráhu, děláte se ze mě legraci, no má, že Sala de Audenticias, Audience Chamber. Aha. No tak kámo, počkej, tak dobře, jdem se teda projet, to bude docela vtipný, ale začít tak, než tam teda vlezem, tak samozřejmě pojď se vám velikou bude líbit, hoďte like, jo, mrkněte se, když tak samozřejmě na můj Instagram, který máte teďku tady pode mnou, anebo samozřejmě na můj merch, který máte do popisku videjka, takže díky moc a jdem se na to vrhnout. Já jsem fakt očekával, že to je fakt dobře horská dráha, jako bo, se z toho nic jako nestalo, no. To je fakt jako skvělý, no. Tam teda tohle ten směr je zase Grand Salon, jo. Počkej, ukaž mi kam... Co? Kam jsem se to až dostal? Aha! No tak tohle by mě teda bez legrace teď jako vůbec teda jako nenapadlo, že se dostanu úplně takhle totálně někam až jako do háje, ale jsem na jednu stranu za to docela rád, protože si vemte, my si tady vlastně otevřeme dveře. Ty dveře byly předtím asi nejspíš teda zamknutý, já třeba nevím, kde, jaký to teda jsou dveře, ale... Nice. Jo, to jsou tyhle dveře! A já jsem si říkal, že někam povedou. Aha. No počkej. Když se vrátíme teďko zpátky, tak koukám, že tady dokonce máme nějaký audience. Otevři, nebo audience. Tam nejdu. Tam nejdu. Kašlu na to. Jo, na tuhle tu prostě lokaci a kašlu. Prostě, voj tam, nebo mám ho zabít, toho červenýho, já nevím, tak víte mi co. Fajn, hodí mi tam jeden krásný granát, aby si to teda samozřejmě všichni užili. Čauši, hele, prosím vás, hop, vemte si granátek. Tak a já si prosím tě vezmu i rovnou teda i tohle ten flash, aby jsme vás teda rovnou jako zničili. Nice. Jsem právě úplně totálně zapomněl na to, že vlastně tohoto teda vlastně dává dohromady i ten flash, že to vlastně nějakhle ničí, že jo, tyhle ty zmetky. Takže aspoň konečně zase jsem se na to vzpomněl, no. Hlavně já teďko bych měl teda dostat teda právě nějaký ten crimson zase z něho, teda pokud to chápu teda dobře, počkej. Hele, šup, flash. Nice. Míničko. Nice. Ještě tenhle ten. Kuchňo. Hej, tak to bylo hodně rychlý. To jsem třeba jako vůbec totálně jako nečekal, že je takhle rychle jako všechny tady dostanu. Já na fera čumím a jsem docela dost jako velmi jako dobře potěšen, teda ne, že ne. Hele, nicméně tady teda použijem teda samozřejmě klíč, uvidíme, co tam teda najdem. A? Gold bar? Vážně jsem našel zlato tady? K čemu mi bude sakra zlato? No to se uvidí. Hele, red beryl jsem z něho dostal, aha. Tak nic, já jsem myslel, že se dostanu nějaký ten crimson něco, jo, ale bohužel nic takového jsem nedostal, no tak skvělý, no. Tak či tak, ale my máme teda tady tu kravinu teda, tak já to teda můžu použít tady na tohleto, to je přesně to, co jsem přesně o tom mluvil minule. A já teda jenom přemýšlím, musím to teda nějak teda jako otočit. Přemýšlím, tak ne, takhle to tam nepůjde, to musí být obráceně, takže takhle? Jo, takhle by to mělo fungovat teďko. Nice. Tak, dobrý. A co jsem to tady, prosím tě, zase našel za nějakou figurínu? Ukaž to. Co to je? Za 12 litrů Justicia statue.
Dobré, jakože prostě jako spravedlnost, no dobrý, no ta spravedlnost tady teda momentálně teda jako tady v tom zámku teda moc jako nevládne, to teda co si budem jako nalhávat. Ale dobrý, já jsem jako spokojený, byl to v podstatě jako výlet do neznáma a získal jsem za to takovýhle jako blbosti, takovýhle věci, takže já jsem celkem jako vyloženě spokojený, že jsem si sem takhle udělal výlet, získal jsem ten rubín nějaký a i tady ten, a, ne Alexandr, i tu věcičku, chápem se. No a já se teďko samozřejmě zase zajedu teda zpátky a jo, půjdeme teda hledat zase nějaký ty hlavy. Skvělý, tak teda jdeme teda nahoru a uvidíme, jakou cestou se teda budeme moci vydat. By the way, já teda u toho týpka jenom teda samozřejmě prodám nějakou tu figurínu, tady tu za 12 litrů a ten gold bar, jo, čemu mi prostě je gold bar, kam to fakt nechápu. Nicméně teda já to ještě koukám, že my tady dokonce si můžeme teda vylepšit nějaký ještě věcičky. Já jsem si teda vylepšil trošičku pistoli a teda za 51 tisíc je tady potom finální upgrade, což mi teda přijde, že už je trošičku jako no jako docela dost jako drahý, nebudu nalhat. Nalhávat si nic, ale jako je to dost, ale za těch 9000 ještě možná teda hodím ten upgrade tady, ten na tím pádem mě schází už jenom vždycky jenom jeden upgrade u této pistolky. Ještě bych možná teda mohl upgrade možná brokovnici, jo, abych měl teda větší kapacitu, když tak, nebo všechny reload speed, kámo, ten by se hodil určitě víc, takže tam jsem možná jako velko víc spokojenější. Nicméně já si možná ještě teda udělám jenom náboje teda do brokovnice, já nemám teda ten scrap. No dobrý, tak uděláme náboje teda aspoň teda pro tohle, no, uděláme náboje pro SMGčko, to se bude hodit teda taky hodně, protože to jako stále jako taky nemám, ale aspoň se zbavím prostě těch largeů, jo, a budu mít trošičku větší místo v inventáři teďko, takže budu taky víc spokojený, takže hele, šup, hezky to rovnou přebíjí, krása, a jdem teda nahoru, protože dneska nic mi jinýho už teďko jako nezbývá, já si tady kouknu, granátek, dobrý. A ještě něco tady můžu sebrat, vypadá to, že asi jako ne. Dobrý, tak teda já tady teda asi nejspíš můžu rovnou teda dát nějakou lví hlavu. Let's go. Lví hlavu máme. Tak skvělý, tak jo, tak teda jdeme teda už jenom nahoru, ale já teda si říkám, počkej, tady odsud už vede jenom jako jenom jedna cesta, tak nevím, no tak uvidíme, jak to ještě dopadne teda dohromady, no. Jdem teda tudy, tady mi to teda hodně připomíná ten hrad fakt jako od té Lady Dimitrescu, protože sorry, má tu fakt jako hodně podobný textury mně přijde, nebudu nalhávat si nic. A tamhle je další hlava, tam je nějaká ta koza, no nebo beran, nebo jak se to tomu říká. Tady to neodemknu. Já už to úplně vidím, že já potom spadnu dolů a tam po mně všichni budou, no, takže prosím tě, ty tady radši zůstaň, jo, nikam nechoď, nebo projď za mnou, a jde za mnou, no. Kámo, jak kdybych to neříkal, akát mi to teda schodilo teda takhle automaticky rovnou teda dolů, no, tak dobrý, no, tak rovnou teda mílíčko, nazdar, kámo, prosím tě, mám tě vyřešenýho, prosím tě, popoběžte, já tady teda úplně totálně všude slyším, jo, takže aspoň, že mám teda ty náboje do tého SMGčka, čau, kámo. Tak, hele, jeden je mrtvej? Ne, není mrtvej. Ještě furt není mrtvej. Kolik vás teď zase, ježišmarja? Já se z vás zblázním. Nech mě bejt. No tak. Dobrý. Zase vás plakas, už to slyším, kámo. Už to slyším, takže počkej, flash. Flash. Já jsem hodil granát, já jsem nechtěl granát. Šup, flash. Nice. Cool. Zbavil jsem se rovnou dvou na jednou. Dobrý. Tak a tady máme teda další, jo. Tak pojďte hoši. Tam je další. Kam kolik vás teď zase je, já se z vás blázním. Tak jdem. Po jednom, jo. Hoši. Jenom po jednom, pojďte. Ale. Ne, žádný las plagas. Kolik z vás se tam probralo, hele, což to na tohle. Shoot, flash. Boom. Nice. Takže mi stačí vždycky si počkat na to, když on zařve na to Gloria Las Plagas a pak najednou z něčeho nic to tady můžu házet. To je na jednu stranu docela jako cool, no. Tak či tak, já si říkám, kam dál, aha, už zase, no jasně. Kam jako si myslíš, že jako neseš zmetku jeden? Tak. Kde je ten týpek, tamhle? Ne, žádná sekerka. Ne, nebudeš se měnit. Dobrý, nezměnil se. Musím už dostat jenom podle mě toho týpka. To je podle mě úplně kompletně jako vše. Ne, ještě to je jeden. No tak. Tak ale tak to prostřel. No, míličko. Bum. Let's go, dobrý. Tak, ještě tady někdo bude. Já tam furt nahoře slyším nějaký blbosti. Tamhle ten týpek, hele. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Kolik ještě chceš? Ježišmá, kolik vás teď zase najednou se objevilo.
Vychodit jak na tom, na běžnícím páse. Mě by spíš zajímalo, kde teda berou takovýhle příslušníků, jakože jak to, že tady prostě v tom hradu je tolik lidí, jakože tak jako řeknu, takový fakt jako hrad, který je úplně totálně jako v neznámý lokaci a prostě najednou je tady takovýhle lidí, to je strašný. Dáme nahoře zase. Tak pojď, hele. Kolik chceš ještě těch nábojů do sebe? No, to je strašný. Tak počkej, tohoto znič. Nic, gunpowder, tak jsem čekal třeba náboje, že budou, ale ono prdlej zase. Další týpek, ježišmarja. Tak už ale se zpamatujte, nemusíte být furt jako ovce. Hele, já to teda vidím asi na to, že teda půjdu samozřejmě teda za ním nahoru, jo. A si tady teda vyřídíme teda s ním teda konečně nějaký ty účty. Ať už mi dá teda konečně pokoj. Tady seš? Jo? Žádný Las Plagas už. Cipni už, ale. Kolik chceš těch nábojů do té hlavy? No, sláva. Red Beryl, nice, tak aspoň něco, já už nemám žádný náboje, mám 4 náboje, no feragli, já mám teďku 4 náboje, to jste se zbláznili, ne, no jasně, tohoto teda mě teda dostane nahoru, a tam dole teda pod tím dokonce ještě něco je, jo. Podívejte se na paní pozitivní, jo. Ježiš, tady je další. Počkej, já potřebuji jeden náboj, kámo, jeden hit do tebe potřebuji. Ty krásu, tak já měl štěstí jako vado. Nebo není mrtvej! Já myslel, že je mrtvej! Kuchňo! No! Já fakt nemám žádný náboj, ty si fakt děláte ze mě legraci, ne? No dobrý, tak já to teda teďko vidím teda na to, že já si tady teda úplně kompletně všechno oběhnu. Seberu si všechny možné věci, které tady teda se dají najít nebo nedají najít, protože já nemám vůbec totálně nic. Takže musím fakt sbírat každou kravinu. Stejně nejvíc vtipný je na tom, že do té submašinky ty náboje jsem si teďko tady všechny prostě udělal a teď nemám do toho už ani prd. To je na tom tak nejdivnější, jo. Já takových nábojů jsem tady do nich vystřílel, bože. No nicmé, co najdeme teda tady? Koukám, že tady máme dokonce nějakou velkou čestku. Oh, žlutý diamant, nice, ten se určitě hodit bude. Ale předpokládám, že tady teda najdeme ještě nějaký další jako jiný věcičky, takže já se tady teda fakt jako bez legace projdu komplet, jo. Abych samozřejmě tady teda jako něco jen tak jako z ničeho nic nenechal, nebo třeba tady hele, máme medailon, nice, tož to se taky hodí. Nemám tady zároveň ty lokace ještě žádné jiné, tady už žádný medailon teda potom se nenachází, jenom koukám, že ve prostřed se tady nachází prý nějaký flash, ale jo, to je tady, aha, nice. Tak máme navíc flash, to se určitě bude hodit, protože teď když vím, že opravdu stačí jenom chvilku počkat, když tam bude tenhle ten týpek, tak stačí chvilku počkat a pak stačí prostě jenom na ně hodit flash a je to hotový, tak to je to nejjednodušší, co může být, že jo. Tak či tak, mám konečně i kozí hlavu, takže jsem za to opravdu rád. Tady si jenom prosím tě zničtejte. Oh, takových nábojů. A tady? Nice, dobrokovnice dokonce, tak cool. A tady dokonce další? Další náboj dobrokovnice, nice. Cool, kámo. Teď jsem moc spokojený. Další, vážně. Tak pojďte hoši. Prostě, ty si myslíš, že jsi jako nějaká smrtka, ne? Ty nejseš vůbec nic, hele. Brokovnici rovnou, jo? Čau, hele. Panáčku. Si jako myslíš, že mě jako dej, jako se tě budu jako bát nebo co? Ne, nebudu. To bychom teda měli taky pořešený, tak já půjdu teda tím pádem asi zpátky, protože tady teda v té lokaci už je teda úplně kompletně všechno vyřešený, ale teď mi jenom řekni, jo počkej, možná tady tudy ještě budu muset jít. Já jsem právě chtěl říct, jako, že nevím teď, jakým směrem půjdeme, jo, já bych teda našel tu poslední hlavu. A evidentně teda je možná cesta někde teda tady, mi teda říkáte, jo, tady tudy? Ne, to je symbol. To ne? Tak počkej, tady jsou dveře. Ukáž? Kryska! Počkej, pojď sem. Nice, druhá ze tří. Tak, krása. Dobrý, takže tím pádem teda ještě jenom jedna kryska mi chybí teda někde zabít, ale to teda nevím kde. Hele, to je ten had, který ho potřebujem. Ale jak to otevřem? To teda jako bez legrace nevím. Co tady mám dělat? Já můžu cinkat? VTF? Tam jsou vždycky nějaký jako... Sedni si. Fakt teďko nechápu, jako co tady teda jako mám dělat, jo? Ona tam teda sedí. Já si sednu sem. Cinkni. Aha, já už to chápu. Já to asi chápu. Jako ano. But I'm not used to having such good company. Bože, já to lidi chápu, už vím, co teda jako máme teda jako dělat, jo.
Prej, to je kompliment, no jo no. My musíme tady mít nějaký určitě jako zasedací pořádek, o to jde jo, my tady musíme prostě si nějak určitě sednout jako přesně jak podle oni je to, jak oni to prostě jako chtějí. Tak či tak, já ji teda samozřejmě musím zavolat a já si vezmu teď tu kytku, díky. No, teď mi jenom řekni, kde si máme sednout, jo, to je to nejhorší, my musíme právě přijít na to, kam si máme sednout. Když si všimnete, tak tady máme na obrazech vyobrazený, kam si má sednout dáma a kam si má sednout pán. Dáma si má sednout tam, kde je lahvinka nebo nějaká sklenička, talířek a jinak čisto, jo, je tam jen nic víc tam jako momentálně teda jako není, takže prosím tě, kde tohle to teda najdem? Tohle to tady to není ono, tady to není ono, to bude podle mě někde tady. Hele, vypadá to, že to bude asi nejspíš tady to, takže prosím tě, ty si sedni sem a já teda si mám sednout tam, kde je lahev, tady, a chleba. Takže kde je lahev a chleba? Jenom. A ještě teda sklenička, která je naplněná? Je naplněná, tady je taky naplněná, tak doufám, že i teda teďko je taky naplněná, no nepřijde mi, že by byla naplněná, tak já teď nevím, tak počkej, možná jako sem bych si mohl sednout, schválně, já si teda sednu sem a zkusíme to. Tak jsem to udělal blbě? Já fakt teď nevím. Neříkej mi, že je náhodou ještě rozdíl mezi tím, že kde je ten chleba a ta lahev se nachází. No vypadá to, že jo, tohle se nachází teda tam na té druhé straně, já to potřebuji úplně na druhé straně. Ježiši. Tak počkej, tak tu děláme teda ještě úplně kompletně nějak jako jinak. Tak tady ne. Tady taky ne. Kde je teda ještě chleba? Počkej, to je tady ještě chleba. Víte sami, že tady ještě chleba. A to by teoreticky možná dávalo smysl, tak to schválně zkusíme teda, uvidíme teda co... Jo, ale ne, já už to vidím, tady je zase ještě víc příborů. Ježišmarja, no a to by teoreticky dávalo smysl, a kde teda ona, co ona tam má? Ona tam má klasický příbor, jo. Ale, ježišmarja, to je chaos lidi. Nikdy jsem nepochopil... Ha? Nice! Let's go! Nikdy jsem nepochopil zasedací pořádek, prostě přijde mi to vždycky jako jedna velká kravina, teda ne, že ne. Takže skvělý, dali jsme to teda dohromady a my teda můžeme otevřít tomu, sebe si tady tu hadí hlavu a máme to! Děkuji. Máme teda kompletně teda teďko všechno, jdem teda sem teda naházet teďko ty hlavy, takže jedna, nice, a druhá, a máme tady udělanou hydru. Nice. A otevřou se dveře. Cool. Tak mi jenom řekni, co jsem teda zatím teda... Ne. Leon, the stairs. Stay back. Muerte. Run. Now. To si děláš srandu, já teďko hraju za Ashley? To ne! To jako fakt? To teda bez zakace docela jako čubem. To teď jako fakt čubem, že můžeme hrát za Ashley. A já si možná říkám, že bychom si to spíš dali jako jeden speciální lidi videjko. Teď se za to možná omlouvám, že to dnešní videjko bude trošku jako kratší. Ale... Já si to dám jako jedno special videjko. Sorry! Prostě věřím tomu, že hra za Ashley bude jako jedno, jako docela delší segment, třeba dejme jednou třeba na půl hoďky, takže to úplně krásně vychází na jeden díl, tak doufám, že vám to vadit nebude. Takže doufám, že vám videjko líbilo, pokud ti hoďte like, uvidíme se zítra v dalším pokračování, tentokrát hrajeme za Ashley a to bude docela ještě vtipný. Tak se zatím mějte, čus.